Dobrý den, mé jméno je Jan Suchomel. Dnes bych vám rád nabídnul ke koupi zahrádku s chatkou na jednom z nejkrásnějších míst Krnovska. Pojďte tedy dál a přesvědčte se o tom sami. Zahrádka se svými 385 metry čtverečnými patří k největším v dané lokalitě a má bezesporu spoustu výhod oproti ostatním. Tou největší je příjezd a parkování vlastním automobilem přímo u pozemku. Další výhodou je napojení pozemku na obecní vodovod a elektřinu. Samotný pozemek je dostatečně velký na vaši seberealizaci. Můžete na něm pěstovat okrasné rostliny a dřeviny, ale i vlastní zeleninu či ovoce. Pro vaše pohodlí a komfort je zde útulná dřevěná chatka s dvěma patry. V přízemí je malý obývací pokoj s kuchyňkou, patře je pak místo na pohodlné přespání pro 2 až 3 osoby. Pokud se už vidíte, jak zde budete v létě trávit svůj volný čas, zavolejte mi a co nejdříve si sjednejte prohlídku této krásné zahrádky. Přeji vám hezký den, váš realitní makléř Jan Suchomel.